čau, já jsem Rudy a dneska jdeme udržovat kolo, ne jakože ho rozebírat, něco extra mazat. Přišlo mi ze servisu, kde se mi opravily brzdy, vyladila přehazovačka, kolo prostě spadlo, přehazovačku se mělo bohnutou a ho šlo narovnat, je to dosti poškrábaný, nějaký místo za těmi nálepkama a uvidíme, co s tím bude udělat, každopádně to vyleštíme, bude pohoda. Takhle jak vypadá před, vidíte, je všechno pěkně zasviněný. Všechno vyčistíme. Bude to prácička. Jinak kolo je Speciál Wizard Demo 8, rok výroby 2014. Brzdy 4 písty Shimano Z s chladničema. Přihazovačka taky Shimano Z. Zadní pérování Fox. A tady máme RockShox. RockShox Boxer, myslím, že? Jo, je to tak. Pustíme do toho za chvilku tady. Půlka kola je hotová. My uděláme ještě tu druhou a pak budeme stříkat ochranu. Tady to jdeme vyhodit do popelnice vedle. Tady to asi taky. Tady mě spadují samolepky. Dobrý den. Máme vytrbaný, vyčistím ještě kola a pak zakryjeme brzdy a začneme to stříkat ochranou. Nejsem žádný profík, já mám tuto ochranu na kola. Zatím to nemám otestovaný, jdu to zkoušet. A když přečtu, co je vzadu, protože vám asi nedokážu přesně říct. Je to silikonový sprej prvotřídní kvality, který chrání a dodává lesk všem plastovým i kovovým částem. Zanechává nelepivou ultraleskovou vrstvu a prodlužuje tak životnost ošetřených partií. Pravidelné používání usnadňuje každou další údržbu. Hodný na plasty, rámy, výfuky, vidlice, kyvné vidlice, nárazníky, karbon, elektroinstalaci, těsnění a všechny partie z karbonu. Se nemusíte bát, že vám to nakonec něco pokazilo, jo? Jde tím nastříkat celý kolo bez problému. Sportovec a kuřák, to je co? Ještě vyčistíme ty kola.
jen tak zlehka rány, třeba tady si to otočíme potom. Já mám teď v ruce kameru, jak to otočím, až to dám na stream, že? Tlačím, vole. Na tom jsem ty vole vyjel malej kopec, když přijde větší, tak jsem v píči. To je prostě na lanovku. To otočíme, zakryjeme brzdy a jdeme aplikovat spray. Tady, na těch místech to moc cákat nebudu radši. No to fakt bacha, abyste si ty brzdy neocákali, že máte píči deskičky, raz, dva. Pak už vám to nebude brzdit vůbec, no, musíte najít frajera, co vám to zprovozuje. Těch brzd fakt opatrně, ať se to nikam nedostane. Prácičku dneska považuji za hotovou. Kolo prokouklo. To je jednou čistou. A teď se to lesknu. Teď máme hotovo, Rudy 92 se loučí. A nakonec vám dám ještě malý bonus, a to je cykloturistika na downhill. Mějte se, čau. We want to be
To, že jedu takhle na klídek, tak to proto, že o tohle kolo se bojím trochu víc. A taky, že jsem dost energie nechal na tom kopci, ty vole. Ale máme tady pěkný výhled okolo. Tady je dobrá rokle, ty vole. Tohle to si jednou dát, kurva. Není to nemožný, jako no. Jenom tady ty kameny, to je peklo, no. Ale šlo by si to dát. Ale ono to dolů je tak krásný, ale nahoru to nechceš chodit, ty píčo. Tak pokračujeme dvorským lesem. A doufám, že ta stabilizace nějak tak maká, protože budu si myslet, nebo nebudu si myslet, prostě myslím si, že je to tady dost malý. A já jsem si skřípnul koule, kurva. To byl by na set. Má to vysoko na mě. A prostě jedeš půjdeček to. Zkusíme trénink zatáčení. A to tak chce lehčí převod, ale jako záběr to má. Když tě nežene někdo jak dement a má 29, vole, tak na tom jezdit jde. Jako enduro se to nevyrovná, ale prostě když jedeš jak důchodce, co si jede, vole, tak v 80. letech za komančů na skládačce, vole, do kopu, tak je to dobrý. Co vydecháme? A nebo se zadecháme spíš, vidíš to? Prostě do kopce na tom nejde blbnout, vole, jo. Hodně zajímá, jak bude vypadat ta stabilizace, protože já jsem nechal doma filtry, protože já jsem měl v plánu, že tu ND8 potom sundám a nasadím tam normální sklíčko, že jo, protože takhle už by ani normálně nešlo moc světlo do čočky. No, stane se, vole. Zapomněl jsem to. Pro příště jsem ponaučený. Dali jsme to. Nechci šlapat do kopce, vole. Ty píče, to ještě pokračuje, jo. Tady se jede. Tak tady to začíná. Teď si oddychnem. Check the hit list, we still here. You
Mě se mají klepou kotníky, hoši. Nothing but big things. Check the hit list.